Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u finálního dílu ze Stillwax the Deep. Už... Už se odsaď fakt musíme dostat. A Kazma pořád... slyší věci. Musíme najít Finley a Brodyho v Drilling Opu. S tím, že naposledy v minulém díle udělali nějaké věci k tomu, aby jsme... do prděle, tohle jsme úplně neudělali. Nemůžu... Nemůžu, tudma. Shit, that was close. Já jsem se zapomněl odmítnout. Kde je zase tohle? Fuck. Ach, se potápíme. To vyrovnání nám teda pomohlo, ale nevím jak moc. Tak. Je zkroucený. Do hajzlu! Do prdele. Co to tady zase je? Jo, no, jak jsem říkal, nevím, jestli jsem to říkal minule, nebo teďko v tom, myslím, že jsem to říkal v minulém díle, kde je sakra Renik. Protože já si nevybavuju, že by Renik umřel ještě. Nebo aspoň to, co z ní zbylo, že by umřelo. Takže se trošku bojím. Exit. Díky. Kámo. Ozařující. Jsme tady? Okej. V pohodě, už jsme skoro pryč. To dáme. Telefon. Hej, cool. Optional telefonát další. Bomba. Proč to teče tak pomalu? Aha, protože tu bude troška té vody. I tak to teče. Dobré, to byl poslední telefon. OK. Já vůbec nevím, kam jdeme, bracho. To je v pytli. No to mě pojeb. To snad nemyslíš vážně. My se nahoru ani nestíhneme dostat. Kolik tu toho je? To hajzlu. Kam až nás to vede? Já nic nevidím vůbec. No tak. Jesus. Don't think about it. Dobrá. No vůbec za to nemyslím, však v pohodě. Musíme rychle, já se nechci znova začít zaplavovat.
Ne. Renik. Oh, hezké ticho. Oh, hej, save point. Páni. Já jsem to věděl, že ten zmetek ještě není mrtvej. A ono mě to otočilo, proč mě to otočilo? Reniku, ty zmetku, já jsem věděl, že nejseš mrtvej. Ne. Ne, jdi do vizlu! Potap se stál! Zasraný, jsem zasraným Mrigem, zůstaň si tady na svojí zasrané zmrtské vole lodí. Kapitán umírá se svojí lodí, ne? A já jsem vyhozený, takže mizím. No, Kaz je vyhozený. Drillops, let's go. OK, podle achievementu je Renik tuhej. Vypadá to, že se utopil. Konečně. Drills, drill operation. Jsme pryč. Můžeme vypadnout. Prosím. Let me go! Uh-oh. A kde je Brody? Finley? Finley? Uh-oh. On tam zůstane. I'm still in the pontoons. I've only got a couple of minutes. I can't stop it. The rig's a time bomb now. You understand? One spark and... You need to find a way off. Just get back up here and we'll work it out, yeah? I can't do that. What? I can't get back up. Wait, no way. I'm sorry. Wait, listen. You're on your own now. I'll come to you. All right? No, you won't. You wouldn't even get halfway to me. The leg's flooded and the gas, it's not possible. You got your dive gear? Aye, so you can use that? It's oil, Kaz. There's nothing to be done. Don't fucking say that. I knew the risk when I came down here. Fuck. I can't lose you as well. Listen, I'm all right, Kaz. I'm already back on Sky. I've never seen water like that, Kaz. Clear. Peaceful. You just let go, and... everything's fine. Aye. That sounds beautiful. You go one day. But I... No, fuck that. I'm never swimming again after this. Kaz, you and Finley, you can do this, all right? I'm sure she wouldn't do something so stupid. Rory, you there? Kaz? What's stupid? Talk to me. It's getting higher. All right, I'm here, Rory. I'm not going anywhere. All right, I'm here. Get him! Rory. Oh, fuck. Rory. Finley. Didn't he fucking matter? He's dead and you don't think that matters. He was always gonna die. Boy, them. Always. You see that? We've been fucking about with a lakey and pontoons. And without a whole meal. Watching our pals turn into monsters. Never once. Never fucking once. Have we tried to do what needed to be done. Calm down, alright? What do you mean? I mean... I'm ending this. Fucking hell. Finley. No. Come back. Finley! Mhm. Takže změna plánu. Finley to tu chce vyhodit do luftu.
A Brody samozřejmě zůstal dole. Brohoš, tak jsme skoro pryč, ta věc tu zůstane. Nemůžeme do prdele... Nemůžeme to tu vyhodit do povětří, dokud tu furt jsme, ještě se o co můžeme dostat. Ne. Kokos, ono se to houpe, já se nemůžu hýbat. Doháje, vole, to... Do prdele. To začíná svítat, anebo... Ne, vole, nedělej to, já nemůžem přijít o tebe. Dobré. No, tak to vypadá, že jediný, kdo se asi dostane, bude Kaz. Jakože já jsem čekal, že se asi dostane, možná tak maximálně o nocáť, ale ty kokos, také finále jsem nečekal. Ne, stůj! Tele, ta voda je úplně všude. Co chce jako dělat, ona chce jít doprostřed, aby odpálit to? Snad až se... No prděle, snad až srandu. No a co, jako, a když ji zastavíme, tak co budeme jako dělat? Vezmeme mi ten zapalovač z ruk? Uh-oh. Jak se odsaď dost... Dáneme. Oh, shit. Jesus, Finley. Fucking hell. Guys, I'm here. Finley, I'm here. Is it you hear? Then you will see me. What is close? Who do I hear? It's not your Christmas card. I hear my wife. I just want to get back to her, Finley. To my weans. I hear my boy. When he was wee, you know. I hear him now. It's Kate. I'm thinking Kate. He's singing. We're not seeing him again. There's gotta be a ship coming. You said it yourself. Christ, guys. We don't want them coming. Oh, Jesus! I'm sorry, Father. I don't know what to do. We've got to face it, guys. What do you mean? We can't get back. We can't. But I can't. What? It's no going to stop with us. Fuck's sake, McCleary. For once in your life. Be brave. Be brave for them. You can't save yourself. But you can save them. Jesus, Finley. You want to leave it a chance? Oh. If it gets to the mainland. Oh. You know I'm right. I'm always fucking right. All right. Die, all right. Follow him. Ah, moje chyba. Nikdo se odsaď nedostane živý. Yep, nikdo se odsaď nedostane živý. Nečekal bych, že to dopadne takhle. Ale taky to nevypadá, že máme jinou možnost.
Christ! Never had a chance. You don't recognize me, do you? Nah, sorry, love. You know me. You could say that. It's been a long time, though, Kaz. Hold up. Susan Lafferty? Fuck's sake, is that you? The very same. Christ, Kaz, but you look no different. I've still got the nose, eh? Well, looks like someone did a good job of spreading it about your face. Had a drink. Jesus, Cass. Because I really want to be thinking about Roy right now. He looks after me. He fucking adores you, you know. Well, I am easy to love, Cameron McCreary. Yeah. I'm finding that. Shut up, great Suki Jim. I do though, Suze. I fucking love you. I love you more than anything in this whole world. Did that van pop? Well, you're not so bad yourself. All things considered. Marry me. What? I'm serious. Marry me. You make beautiful wains. I want to spend my whole life with you. She's perfect. She looks just like you. Thank God for that. She's got your eyes, though. My dad's eyes. I'm sorry, Chris. I know you'd have wanted him to meet her. Nah, fuck him. The bastard wasn't interested in me. Why would he care about her? He loved you in his way, Chris. I'll never leave you, Susan. I'll be at your side forever. And I'm always going to be here for this win. Co to sakra má znamenat? Ještě to udělají nakonec takové depresivní, ty vole. Catch the wains for me. Tell them I'll be back for Christmas. Sorry, Sus. Jde na ten pojebaný rig, vole. Hey, Kaz. I'm sorry it's been so hard. I just wanted to send you this. To say we'll get through it. I know we will. Just take care out there and bring my beautiful big gallus man back home in one piece, okay? I miss you and I love you. And the girls miss and love you. I'm still raging at Roy, but he's a good man and I know he'll look after you. Whatever happens, we will be all right. We can weather this. Just wanted to say that to you, Kaz. Keep you safe and close and make sure you know to come home to us. I love you, Cameron McCleary. Be safe out there on those waters.
my man. My love. No. Tak to rip, no. Complete the game. Vypadá to, že moře si nás dalo úplně, no oceán si nás dal úplně všechny. Fúha, takový smutný konec jsem už dlouho neměl. Já nevím, jako jestli to je jasné z toho, jak občas komentuju ty hry některé, ale já fakt nemám moc v lásce špatné konce. Jakože, nevím, prostě také ty konce, kdy je jako jasné, že to všecko dopadne špatně. Já nevím, jak kdy prostě. Někdy to nesnáším a někdy mi to nevadí. Asi záleží. Ale ty vole, tohle mě docela mrzí jako. Jsem si fakt, jako fakt myslel, že se ho tam Akaza aspoň dostane. Jsem tomu chtěl fakt věřit, že se ho tam dostane. A pak ještě na konci na mě hodí ty vole, že ona ho má vlastně ráda, těší se, chce, ať se vrátí vole domů. To je... Hajzluka. Sorry my guy. Jsem tě ho tam a nemohl dostat. No. Dobrý. Tak jo, takže to je teda konec. To je teda konec. Ještě pár achievementů tady mám, to nevypadá moc těžce. Co to bych mohl v klidu zvládnout na další playthrough. Ale ty jo. Nic, to byla hodně dobrá hra, to jsem si fakt užil. Mrzí mě, jak to skončilo, ale ve finále asi je pravda, že nešlo udělat nic jiného. Ještě mi napadá, jestli třeba, když nehodím tam ten zapalovač, víte co, jenom v rychlosti, já to chci zkusit. Podle toho, kde mi to načte. Jestli tam nehodím ten zapalovač, jestli se bude jiný konec. Ale já nevím, kde mě to, ne, on mě to spavne tady. Takže to asi nic tím pádem. Bych potřeboval loadnout hru. Což asi nepůjde. A chaptery tu asi taky úplně nebudou. No nic, jako jsem si jistý, že tohle studio má jako před sebou hodně dobrou budoucnost. Protože já nevím, jestli je vůbec tohle jejich první hra. Bych se nejradši podíval, ale... Můžu se mrknout schválně, v rychlosti jenom. Teda si nebude s tím vymýšlet blbosti. Chinese Room. A ne, to není jejich první hra, oni už dělali nějakou hru. Little Orpheus. Vypadá tež hodně zajímavě. A to vypadá víc barevně. Vypadá spíše nějaká... Ale tež to má hodně dobré award winners. Master Storytelling. A vypadá to, že v příběhách se vyznají. No, hodně smutný, ale na druhou stranu hodně dobrý příběh. Líbilo se mi to, ten gameplay byl to další prostě hra, ve které stejně jak Hellblade, prostě akorát tahle hra měla více gameplay trošku a bylo to taky napínavější. Na druhou stranu v Hellbladeu jste zase slyšeli hlasy a trochu tam hrabalo, takže jako hej, každá hra si je sama sobě. Ale líbí se mi vlastně, že tež tak stejně prostě... Ty indie hry prostě taky zvládnou dělat dobré cinematické hry. Nemusím si zahrát vole vypatlané Last of Us, abych si užil prostě dobrý příběh. Prostě tenhle příběh se mi líbil mnohem víc, vole, než co Sony za poslední pár let vydala. Ragnarok. God of War nebyl špatný. Nevím, jaký je Ragnarok, protože na rozdíl od prvního God of War jsem si nespoilnul tu hru. Ale je mi to vcelku jedno, protože ne, nebudeme řešit tak teď tyhle věci, ale tenhle příběh se mi líbil, hej. Každému se líbí něco, ale
Chápu, proč to má také dobré hodnocení a proč tolik lidí říkal, že to je dobrá hra. Protože takovouhle podobnou hru zase teď jsme dlouho neměli. Já vím, že lidi vydávají úplně často takové hororovky rychlé, krátké, ale prostě tahle hra měla ještě i ten příběh a bylo to tež docela takový cinematický trošku víc. Takže to docela docením. Vypadalo to v pohodě. A jako celkově ten gameplay byl v celku, bylo to prostě přesně tak, jak jsem si představoval, že ta hra bude. Taká adventura hororová prostě vyloženě. A docela smutný, ale hej, nakonec jsme asi zachránili hodně lidí, jestli ne všechny lidi na světě. Tak jo, ve finále té hře dávám asi, kolik tomu tak můžu dát. Mě to docela bavilo, nebylo to dlouhý. Což je škoda, na druhou stranu si myslím, že ta délka byla docela jako i ideální, což je docela jako cool. Takže já tomu asi ve finále... Tyjo, přemýšlím gameplayově. Možná některé ty části, že byly taky divné, zvuk byl v pohodě úplně. Já si myslím, že tomu můžu dát úplně v klidu 8 z 10. I když jako... Já bych se to snažil přirovnat na nějaké hře, ale mě žádná hra nenápadá, ke které bych to mohl přirovnat, takže já to samo o sobě, jak tu hru hodnotím, tak jsem se docela těšil na to, když si to budu moct znova zahrát, takže fuck it. 9 z 10, hej? Luxusní hororovka, pokud chcete dobrou hororovku, krátkou, rychlou, žádný těžký gameplay prostě, jenom si užít atmosféru a tak, tak tohle je úplně podle mě perfektní hra a za 35 Eček to je docela styl, řekl bych. No dobré, tak je to trochu kratší, takže zase nebudeme dělat, jo, každý, kdo má když nemáte peníze, tak se nedá nic dělat, můžete kreknout tu hru. Ale myslím si, že je dobré by bylo podpořit tohle studio, protože jsem si jistý, že další její hra bude stejně dobře, co se týče příběhu. A podle toho, co dělali za tuhle hru a tu jich předchozí, tak to taky vypadá, že bude asi zase gameplayově trošku jiná. Takže tam možná, nevím, uvidíme. To je jedno. Tak jo, tohle je všechno pro tuhle sérii. Díky za zhlédnutí celé teda série. A teďko tohle video asi bude poslední, co teďko vyjde během teď pár dnů. Nebude nic dalšího, protože mám dovču a tohle je ještě poslední předtočené, co dělám. Mám v plánu jednu nebo dvě hry, jak přijdu zpátky, což ještě uvidím, kdy se k tomu natačení dostanu. Nevím, jak to, na tom budu, nevím, jak dlouho na té dovolené budu, kolik toho stihnu. Ale i kdyby to mělo trvat týden a půl, tak se určitě brzo vrátím a budem pokračovat samozřejmě dál. Jenom si potřebuji dát pauzu od všeho, vypadnout, takže... Tak, pokud jste dokoukali až sem, tak vám moc děkuju. A hej, užívejte léta, jak samozřejmě jen tak dál. Neupečte se někde na sluníčku. A budu se vás těšit zase příště. To je zatím, čau.